protože mě to minule strašně bavilo a měla jsem hezký vzpomínky na to. No, proto, ale teď se teda strašně bojím už zase. Tak porodila se miminko a vyšla mi deska. A si myslím, že tak jako zhruba asi se na to bude ptát. Jo, určitě, to já jich mám několik, ale uvidím třeba, jak to zvládá. Takhle každý týden vlastně a tak. Těším se moc, ale musím se přiznat, že se mi chce spát, protože jsem zrovna dnes toho moc nenaspala. Tak doufám, že mi to nějak nakopne.